Čaute, tady zase Tom a CzechCard. Tentokrát je to bude krátký. Šel jsem do trafiky, paní trafikantka už mě zná, říká, mám tady jednu plechovku takovou a ona je rozdělaná. Já jsem si všiml, tak jestli chcete, já vám ji dám s nějakou slevou. Tak jsem říkal, fajn, no tak jo, je to ta plechovka 2122, která se prodávala za 239 korun. V obchodech, v těch trafikách dokonce za 200, tuším 199. No a já říkám, ale jo, já si to vezmu a ono, takhle to bylo rozdělané a když to rozděláte takhle, tak že jo, tam už to jinak, vlastně, jak se do toho nedostat, je tady tenhle ten obal, když je takhle zalepený. Tu plechovku, když z toho vytáhnete, ta už nějak chráněná není. No já jsem se to vzal a podíval jsem se a říkám, aha, tak tam bude shield, tak to je dobrý, tak to já si vezmu. Jo, a ono, já bych si to vzal, i kdyby tam ten shield nebyl, takže protože za tu cenu, kterou mi to dala, je to úplně v pohodě. A stalo mi to 100, jo, ale oproti těm 200 dala mi prostě slevu 50%, by se to tam válalo a nikdo by to asi nekoupil, když to bylo rozdělaný, ale protože mě zná, tak mi to nabídla, tak fajn. Mám tady Humming Sona limitku, nejžádanější byly tady ty plechovky s Haalandem, mimochodem tuším pár jich mám ještě na e-shopu, i když už jsou za vyšší cenu, protože nikde už je nemají. Nemají a proto tak to máte. Vemte si třeba u Pokémonů, vyletí kartičky, vyletí nová série a ty boxy stojí nějakou cenu a už za měsíc, když vyjde nová série, tak se prodávají třeba o 30% dráž. Tak to prostě funguje a funguje to tak i u fotbalových a hokejových boxů někdy, ale docela často. Takže tady máme Manchester, Pulisic, Bowen na Crystal Paralelce, který mám rád, je Julian Brandt. Budu říkat Julian, protože je to Němec. Není to žádný Julian. Thorgan Hazard, Sissoko, Lindelöf. Tady mě zajímá, co tady bude. João Félix. To není špatný. Dívám na tu Chelsea, jako to je ten neštěstí, jak se jim sakra nedaří teď, jako nakoupili tak za takový drahý peníze takových fotbalistů a nic, jako. Fernando, Marchesín, Poulsen, Ibanez, Mainen, Gravenberg, Gabriel, Jesus nebo Jesus, Maguire, Diallo, Ansu Fati, Carvajal, Soboslaj, Mbemba, Di Lorenzo, Kimmich, Iličič, Ajax. Teď tady máme otočený. Ups, aha, Sevilla, dobře. Fernando je na Heritage, na Master and Apprentice je Jesus a Torres, Uribe a Diaz, maminka tady volá kočku, možná, že ji slyšíte. Vladimír Coufal, no, tak to je to podobné jako s tou Chelsea. No a De Ligta máme na tom Shieldu. Tak v téhle sérii mohlo být i jako zajímavější jméno, to jo, ale třeba v té 22-23 tam jsou samý takovýhle jména, jakoby jsou to hvězdy, ale takový ty druhý v pořadí. A toto jsou v podstatě řadovky. James Maddison, Ruben Dias, Kovačič, Remiro, Lenglet a Signature Style Kai Havertz. Tak jo, já myslím, za tu stovku to bylo víc než dobrý. A líná huba hotový neštěstí. Zkuste se třeba zeptat vy ve vás, u vás v trafice, jestli tam něco takového nemají. Třeba na něco narazíte. A najdete třeba nějaký poklad, aniž byste chtěli. No jinak, kdyby vás to zajímalo, navštívila mě tady zase kočka, naše kočka Šik, kterou jste si tak pojmenovali, protože jsme mysleli, že to bude kočko, kde seš? Kočičko. Kde pak seš? Kam jsi mi tady vlezla zase? Potvoro. Tady. Pojď sem. Pojď sem. Čič.
Tak nic, no. Takhle nás tady občas oblažuje nebo prudí, jak to kdo vezme. Ode mě je to všechno, mějte se fajn a na kanálu Czech Card příště zase ahoj.